co to zase je? A akumulátor je vybitý. Super. No, já jsem dneska měl strašně... Do chvilečka. A... Halo, už pojď svařovat. Zaslím si ten prst. A... Dobrý. Ahoj, já tě vítám u nového projektu. My jsme teďkom 13 kilometrů. Kámo, my tady teďkom natáčíme. My se teď nacházíme 13 km od místa, kde nás čeká auto, jaký v týmu ještě nemáme. A myslím si, že ani v Česku takový auto není. A máme v plánu to všechno natočit, zdokumentovat. Teď tam ještě nejsme, já jsem to auto viděl jenom na fotkách, takže jsem sám zvědavý, jestli ho třeba vůbec dovezeme domů a jestli to bude k něčemu, nebo dost možná se vrátíme domů a ty ani tady to video neuvidíš. Ale... Myslím si, že to bude fajn a určitě bych to auto chtěl koupit a všechno o tom natočit a ty o tom můžeš být s náma. Tak máš nás těšit a sleduj. Už jsme tady. Čau. Tady úplně dozadu, tam je šrot a manipulátor. Jo, OK. Pokračujte po trase. Já ani nemusíš asi ukazovat, to je úplně jedno. A... Napravo třeba bez podpraja, když to na zvedáku. Jo. Já použitelně si myslím, že to ještě je, no. No jo, já jsem viděl, já si mám na rozpadu ložisko po cestě, víš? To je vlastně nějaké skřínky, ne? Kluci, jak toto asi už chtěli zlikvidovat to auto, tak tam heftli nápravu přes závit a drží jenom na kousku, tak mám strach, že když jsme to vezli domů, takže nám na vozíku zůstane jenom náprava a auto vypadá. A jo, můžu. Jo. Popojde hezky do předu. Kamenem jenom, pojď, můž. A dobrý, pojď dolů. Tak my už máme naložený. Jsme zpátky na té benzince, tam bylo tam, když jsme museli odjet, tam strašně pršelo. Takže jsme tam jenom zabrali nějaký věci s nakládáním. A kluci byli moc super, půjčili nám na to přístroje, abychom to mohli naložit, ani nevím, jak se jmenuje. A to je naše nový auto týmový. Máme v plánu tam dát nějaký silný motor a máme v plánu to udělat tak, aby tady to auto mohlo jezdit v kategorii pro, takže bude mít rám, bude celý přelakovaný, nějakou rez na něm opravíme. Tam jsme spousta věcí tam chybí, ale to nám nevadí, přes spoustu věcí si dodáme a stejně bychom je museli prostě nějakým způsobem oddělat, prodávat a řešit kam s něma. Tak takhle už to máme očesaný a můžeme se vrhnout do samotné úpravy rovnou. Když někam sedáme, jedeme domů, máme to domů 120 km. A už se těším, máme hlad. Tak a máme ho doma, juchu! A děj se, vole boží. Tak co, Jirko, jak to je? Jo, je to výborný. Mohl bys nám... Jsem rád, že mě natáčíš opět. Jo? Hej, chcete něco dělat, nebo chcete, vole, se natáčit, jak jim chcete dělat?
na to říkáš, Jirko? To je krásný. Hlavně doufám, že tady nebudu znovu testován, protože evidentně minulý mají... Oni teďkom na Czech Drift Series psali ve sportovním řádu, že budou speciálně kontrolovat alkohol a drogy. Jo. Že se na to vysadí. U lidí, co se v minulosti provinili. A ty jsi se ještě neprovinil? Ne. Ne, dobře. Absolutně neprovinil. No a co říkáš na tato auto? Co nám k tomu řekneš? Co to je za auto? Tak tohle je, dámy a pánové, E36 Cabrio. Ve vrcholném modelu. Jo, teď to není. Teďka je to takový ještě odlehčenější Cabrio, ještě s více otvorama. A co ten čumák? Tady to asi něco zažilo. Čumák se porovná, dívej, hele. Tady. Jo, jo, Jirko, dobrý, dobrý. Jsi moc šikovnej, fakt. Jo, děkuju. Dobrý, hele, to je dobrý, to je dobrý, jo, to nemusíš. Nech se to do topu, ne. Jo. Zatím. Tady chybí motor. Mhm. Co tam bude za motor? Jestli jsi neřekl, co tam bude za motor? Ne. No, fakt ne? No, tak to promiň, no, si ti tady tam na otázky, který nevíš. Já jsem... Já nevím vlastně, který přesně. Ale buď to tam bude takový osmiválec, jaký mám já. No. A nebo takže tam... bude mít taky ten hrb nahoře? Ne, bez hrbu. Bez hrbu. Bez hrbu. Bez hrbu. Nemůžeš mít lepší auto, než mám já. A ani stejný nemůžeš mít, protože pak by vynikly tvoje kvality, které už teď komu ukazuješ se slabším autem. A, no, třeba. A... Ne kvality youtubera. To bych nedej bože. Vždycky se už krásně vyzdobí na tu kameru, ta čepička třeba. Počkej, já musím dát napředu bambu. Ale klidně nám napište do komentářů, jak se ti líbí třeba Jirkův outfit. No, k mimu se samozřejmě vyjádřit můžeš, ale je to úplně zbytečný, protože prostě já už... Když se starýho psa novým kousku nenaučíš. Ale Jirku bychom ještě mohli nasměrovat trošku, no co, Jirko, ta čepica. Ne, dobrá je, dobrá, dobrá je. Tak, a motor teda, buď to bude ten osmiválec, jak mám já, to znamená 4.0, nebo 4.4, to je prakticky stejný motor, a nebo tam budeš mít, Jiříku, to je vlastně 4.8, což je třeba z 550i. Ale tak jestli to bude začínat 4 ten motor, tak já budu spokojený. Jo? Takže myslíš, že to bude stačit, jo? A do jaké kategorie to bude auto? Nebo do jaké kategorie by se z něho postavit teda? Záleží, jestli uděláme tu technickou, jak jsi chtěl. A jestli ne, tak asi do... Tohle už bude asi do streetu moc, že? Do streetu, tak... Nevím, a tak třeba tam teďkom přijde nějaký desetiletý jezdec, který by tě mohl potrápit, jak třeba by se ti to hodilo. Já půjdu do kategorie, kde budou všichni od 20 let výš, aby to nebyla fakt od 20 studa, let někdo, výš, jo, takže někdo porazí. Takže to znamená, od 20 let výš, jo, tak to můžeš jít do pro, tam si myslím, že žádný takový jezdec není. A semi pro teda nic, protože tam bude příští rok, počkej, on se jmenuje, on to loni vyhrál ve street, jo, vlastně on jezdil po době, že? No, my jsme se tahali, fakt natěsno úplně a pak měl více štěstíčka ke konci. Takže štěstíčko rozhodlo. Štěstíčko. Vláďo, tak to bylo štěstíčko, to nebylo to, že jsi tak dobrý. Štěstíčko to bylo. Ty jsem takom zklamaný, já si myslím, že je tak dobrý. Takže štěstíčko rozhodlo, že Vláďa ho porazil a bude v semi pro, takže ty budeš buď to teda pro 3, nebo vlastně teďkom je to pro 3, pro 2 a pro. Je to ještě pro 4. Ale pak to bude to mě zajímalo hrozně, kam si sednou ty 4. Ne, tak teď vážně. Tak, ne, tak. Bude to kategorie semi pro, doufám. Takže to znamená, že musíš mít rám? No. To znamená, že semka hodíš nějakou klec? Zajištění dveře musíš mít, a tak to už máš, to je dobrý, ne? Tady trošku interiér, tak se počachrat. A to si všechno použije. Zkusíme vytáhnout ty věci, ne? Mě by hrozně zajímalo, co tam třeba je, třeba tam bude něco zajímavého. No, dí, tady je lampička. Ta je dobrá, to je kabriolet, to je speciálka. Paketová ještě ke všemu, jo. Necháme, to jsou ty žábra. No, můžeme si říct, že to auto prostě je dost ve špatným stavu. A chvilku jsme si říkali, že bychom z toho udělali pěkného kabrioleta na ježdění, ale fakt je ten, že prostě na ježdění to úplně není adekvátní do něho investovat. Protože co si budem, prostě to auto už má svý zažitý a takže ho předpošleme na závodní trať. Nemá to? Pojď.
Tak. Máme staženou střechu, tak to bylo rychlejší, než jsem čekal. Tak, půjdeme teďka mezi věcma ven. Tady bych udělal hromádku všech těch věcí, co je vevnitř. Co všechno jsme k tomu dostali, jo? Co všechno jsme k tomu dostali, jo? No, tady je spoustu samozřejmě plastů, řadící páka, dobrý. Vždycky nějaký tady plasty, palubní, jo. Bystička dvě, jo? Pusty. No, nějaký tlačítka, samozřejmě pak interiérové věci, tady byly rozebrané dveře vlastně. Tam je ten kabriolet, tady štítek. Jeho řízení, to jsem vlastně bral, tady je další bisičko. No a to je vše. No a teď tady ta hromádka se bude zvětšovat. A tady ta věc se bude zmenšovat, protože teď budou ty plastové vidíly všechny ven. Proto, aby my jsme mohli vlastně začít z toho dělat závodní auto. Hm? Tak jdeme na to, Jiříku? Jdeme na to. Kolik máme ještě času? Ty máš dneska večerku doma. Takže kolik? Já musím být 8 doma, ne? Později. A kolik je? Nemám řešení. Teď mi říkáš 8, a ty jsi říkal předtím 19.30, že? Takže kecal jsi předtím? 8 musím vyzvedávat Barina. A Barin... A Barin je teda kdo? Barin by se mohlo zdát, že je pes, ale je to přítelkyně moje. Tohle se nesmí dostat ven. Už se jednou tvoje děti podívají, co náš tatínek dělá na dílně. Tak by chtěli vidět, co vlastně děláš.